Dobrý večer. Děkuji, učitě, dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji, dobrý večer. Nemůžu na začátku minout svoji účast samozřejmě na té hrůze, kterou způsobili povodně našim spoluobčanům, ale nemusím tady o tom dlouze mluvit, protože většina z nich nemá proud, takže tohle ani neuvidějí. A chudáci jako zpestření mají ještě ty volby, který byl problém odložit, protože to se musí dělat zákonem a tak dále, tak si tak představuju, kdybych na tom byl jako oni chudák, jak jedu na kánoji volit, nebo co. No. A teď budu volit, oni na ně budou dost podrážděni, na ty politiky, ať už právem, nebo neprávem. No, ale tak naším záměrem a ideálem je, pokud by někdo z nich prout měl a mohl se na tohle dívat, tak aby aspoň na chvíli zapomněl na to trauma, který prožívá, a mohl se chvíli bavit, když se nám to povede. Našel jsem zajímavou věc, prosím vás, je to objev ohromně zajímavý na sociálních sítích, objevila to nějaká influencerka a pak se toho další chytli, stal se z toho takový virální video a jmenuje se to, prosím vás, Tichá procházka. Je to prý strašně užitečný, léčivý a moc dobrý. A víte, co je tichá procházka? To je, že jdete na procházku bez mobilu. To jsem měl tichý mládí. Pan Odvárka je tady, jasně ho vidím. Ve výborný kondici, formě. Tak, teď se podíváme tady na tohle. Utopeného kocoura nechali spopelnit. Za pár dnů se nevzrušeně vrátil domů živý. Ale někdo možná přišel o kočičku, no nevím. Tohle to se mi líbí od Marka. Sousedské soužití v bytovkách je hrozné. Onehdá na mě ve 3 ráno zvonil soused. Já jsem se tak lekl, až mi vypadla vrtačka z ruky. Boženka tady píše, za korunu jsem dřív koupila 10 deka gota, 2 rohlíky a kofolo, ještě mi 20 haléřů zbylo. A na to jí odpovídá, no jo, to ještě v obchodech nebyly kamery. Taky dobrý. Přijdeš nebo mám jít spát, ptá se dáma asi. Přijdu, až mi řekneš, kde je Monika, teda ptá, odpovídá dáma. Monika je holka, co přijde, když nepřijdeš ty. Tak to by bylo všechno. Nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega Patrik Hartl. Patrik Hartl, kdybyste to náhodou nevěděli, režisér, autor, spisovatel a taky občas herec, když je potřeba ve Studiu 2, jo. Tak tam zaskočí. A tohle je poslední knížka, to je ta pro děti? Jo, já jsem napsal knížku pro děti, tak se vám to přines, nevím, jako jestli jste cílová skupina, ale... To se uvidí. Patriku, chtěl jsem poprosit, dneska dáme smíchu minimálně, jo? Dobře. Budeme šetřit. Ale ten smích totiž zdevastuje všechny rozhovory. Ale je krásný. No a jedna z novinek, kromě toho teda, že jste teďko napsal dětskou knížku, já jsem koukal, že jste předtím napsal nějakou knížku jako z pohledu ženy. Tak. Jo, napsal jsem Gazeli. Gazeli, no. O 3 kamarádkách, protože mě bavilo si představovat, jak bych reagoval na život, kdybych byl žena. No to jste moderní takovej už.
Já jsem záviděl svojí ženě její kamarádky, jo? Protože ona si, no, tak ona si s kamarádkama vlastně pořád přes den vyměňuje různý zprávy nebo telefonuje a jsou v takovým jako úzkým emocionálním kontaktu, protože oni si nezdělují fakta. Oni si sdělují jako pocit, pocity vlastně ano, si sdělují. Ano, to máte pravdu. No. A někdy i pocity z nás, jako, že jo? Samozřejmě, přesně tak. Já jdu většinou vedle, když to začne. No. A já si třeba s Martinem Hofmanem, to je můj nejlepší kamarád, no. Tak já si jednou za dva týdny napíšu, kdy se uvidíme. Ano. Jo, to je ta otázka. A on potom rovnou dá, co čtvrtek. Jo? Ano, ano. A já napíšu dobrý a je to vyřízené. Vyřízené. Jo? A ona pořád, jak ventiluje ty své pocity, tak má takovou jako odezvu a ty pocity se zvětšují nebo zmenšují. Když jsou radostní, tak se zvětšují, mají větší radost, no. Holky. A když je nějaký problém, tak mají taky zase větší strach, že jo? Jak ano, se to sdělí. Ale zase, když jedna má problém a ostatní ne, tak se zmenší ten problém, protože to jako si navzájem řeknou. Tak no, protože si to sdílej vlastně. No a to no. Jsem chtěl si vyzkoušet, tak jsem si vymyslel ty kamarádky, které jsou jako moje a chovají se tak, jak já chci. Jo, podle vašich představ. No. Ano. No, ale... Já přemýšlím, nesměje se takhle nějaký zvíře? Ne, ne. Ne, tak ono je to tak spontánní, že na tom vidějí, že to není žádná jaksi faleš nebo nedá se s tím dělat, no. Že jo? No. Nedá se s tím dělat. No tak vyvíjí se to nějak ten smích? Jako jestli se vám zkracuje třeba kvůli dechu nebo tak? Ne, ne, ne. Jako... Čím dál tím víc se stydím. Jo. Čím dál tím víc se za ten smích stydím, ale zase, když se můžu tak smát a nestydím se, tak jsem strašně šťastný. Šťastný. Jako jsem šťastný vlastně, protože člověk, já jsem si, to je tak, když potkáte holku a ona má kudrnatý vlasy, tak ona vám řekne, že chce rovný. Jo, když ano. Potkáte tu, která má rovný, blondětý, tak řekne, že chce krásně kudrnatý, že nesnáší ty svoje rovný. Ano. A já taky bych chtěl být jako, já bych chtěl mít 110 kilo svalové hmoty, jo, a chtěl bych, se smějete, to by bylo dobrý. 110 kilo. No, se smějou, bude vědí, že to je nereálný, no. Jo, To je pravda. A chtěl bych jako někdy vypadat jako chlap. Prostě jako, že bych měl takový ten chlapský respekt. To já nemám. To máte, než se zasmějete asi. Nebo třeba ani předtím ne. Ani předtím, ale ani potom. Ale máte, Patriku, ale chtěl byste mít jiný druh respektu. Jo, takovej ten samčí. Jo. Ale já se teda omlouvám, že jsem vás na začátku žádal, abyste ten smích usměrnil, protože já si myslím, že smíchu se nemá bránit nikdy. To je pravda, to je jako fakt. Teda jsou samozřejmě místa, kde to není vhodný, jako jsou pohřby a podobně. Ano, ano. Ale tam se z toho dá udělat totální záchvat, neurotický. Ano, to se dá. No. A tím se to dá jako kamuflovat. Ale jinak si myslím, že smích je to nejlepší, co na světě asi je. Je. Pro lidi. Teď jsem si vzpomněl, že jsem dostal záchvat smíchu, když mi zemřela babička. Protože ona byla trochu protivná. Já jsem byl v první třídě, ona byla taková protivná a nutila mě pořád jíst. Já jsem nechtěl jíst, ona pořád do mě něco cpala. A když mi řekli, že zemřela, tak já jsem se tak jako vlastně začal radovat spontánně a všichni byli strašně ledoví a to mě rozesmálo, no, dostal jsem záchvat smíchu a ležel jsem v paneláku na linoleu v kuchyni a tam jsem se smál. A oni mi vysvětlovali, že to je nevhodné. Teď jsem koukal, že budete tančit taky, tak to je taky pěkný. Budu tančit. Oblast, který se zatím nevěnoval ještě. Já jsem strašně už si připadal zakrnělej a hrozně jsem potřeboval se hýbat. To bylo hrozně důležité. Já jsem se potřeboval začít jako hýbat a potřeboval jsem nějakou velkou událost, aby mě rozhýbala, protože jen i tak... I podnět. Protože moje žena je spokojená s tím, jak vypadám. Nebo tak je aspoň, skromná, to je vidět, že je ano. No, a já jsem to, tak jsem chtěl, potřeboval jsem něco, co mě zvedne a teďka
Normálně zjišťuju, že to je možná ten pořad nebo ta atmosféra toho pořadu jako větší, než jsem si myslel. Ano. Já jsem si myslel, že si tak jako budu tančit a budu se snažit a budu dřít a bude mě to bavit. To se děje, ale zároveň ještě musím jako mluvit s mnoha lidmi a každý se mě pořád ptá, jak se cítím a tak dál. A já jsem z toho takovej vlastně vykulenej, jo? Protože nejsem připravený zřejmě na ty přímé přenosy. My jsme se měli setkat s tou partnerkou taneční poprvé. Ano. To je takový zvláštní prvek, že to je situace, kdy vy nevíte, kdo vás bude koučovat nebo s kým budete tančit. Zároveň je to velice intimní. Já nevím, jestli někdy s někým sportovně tančili, ale ty nohy jsou, to je úplně jako na sobě všecko. To je nalepené, takže jako nic intimnějšího skoro neznám. A teď víte, že to... Tak, jo, něco bych máte dvě děti, ne? Jo, mám dvě děti. Jo. Takže jste zavadili jinde. Jo, A teď víte, že to budete 4 měsíce dělat, nebo já nevím, jak dlouho. Ano. A na tom, jako s těma nohama, jako takový to tančení. No už je v samozápalu. No a tam, když jsem se měl seznamovat a teď mě točili jako 3 kamery, jak jako prožiju ten okamžik, jo? A já jsem, ve mně byla úplně malá dušička, jo? Protože já jsem jako plachej a vlastně jsem se styděl, teď jsem se bál, že se té holce nebudu líbit, že bude zklamaná, že chtěla třeba Filipa Blaška. No ale ona nemůže nic dělat, ona nemůže nic dělat. No nemůže, no. Ale já to cítím, protože jsem senzitivní, tak já to na té tváři poznám, že je zklamaná, že jo. Tak já jsem se bál, že bude zklamaná, tak jsem byl v úplné hysterii a pořád jsem si říkal, buď klidnej, točí se to, uklidni se, protože jsem chtěl, aby to mělo noblesu. Ano. Ty vogo, vylezl jsem z toho, měl jsem se jí představit, vylezl jsem a pamatuju si jenom 2 věci. Nepamatuju si vůbec, co říkala, nepamatuju si, co jsem já říkal, v takovým se byl hysterii, ale vím, že jsem jí takhle plácel kytkou po hlavě, ze zadu. Jako proč, nevím, přišlo mi to v tu chvíli nějak dobrý. Takovej francouzský šarmér. Jo? A řekl jsem, tada! Jo? A už jsem věděl, že se vezu. Z toho jsem měl stres, pak jsem něco blekotal, to nevím. A pak si jenom pamatuju, že jsem dělal gesto jako takhle. Jo. Takhle jsem dělal a přišlo mi to, už když jsem to dělal, mi to přišlo moc. Moc. Jako že... Že to není, že to je moc, že to není ani noblesní, ani v pohodě. Uf, a to bylo, takže teď vlastně nevím, jestli jsem si neukousl víc, než dokážu se žvejkat. Ne, jako to ne, ale takhle, ona to je velká výzva a to, co říkáte, to vlastně by potvrdil každý, kdo se toho zúčastnil. Ono je to něco mezi sportem a noblesou a zároveň vlastně toto partnerství. Taky ono se tam kde jaká dvojice rozhodila nebo naopak spojila, že jo? No, my jsme takový kamarádi z dětského hřiště. No zatím, no. Ne, to já myslím, že tak zůstane, já jsem úplně neškodný. Prostě, jak to můžete vědět, že jste neškodný? Patriku, když se nad tím zamyslíme, tak napsal jste knížku, kde jste se snažil jaksi vžít do toho, že jste v kamarádství holek. Ano. Pak máte film a knížku, která se věnuje takovým sexuálním aktivitám chlapů, že jo? Třeba jo, ale já o tom píšu tak nebo fantazíruju, ale reálně bych utek. Ale to si myslíte? Ne, to já už jsem zažil. Prosím vás, a kam jste zdrhal? Já nebudu zabíhat do detailu, ale jeden detail byl, mě samotného překvapil, protože jsem říkal, maminko, a valil jsem pryč. Normálně jsem říkal, vzpomněl jsem si na maminku, kterou vůbec nevím proč, ale prostě došlo k takovému intimnímu okamžiku, já jsem řekl maminko a valil jsem pryč. To muselo být traumatický pro ne, tu... No jo.
Ah, ježíš, teď jsi se normálně odhalil opravdu víc, než jsem čekal tady. No tak to ty, ale... Ty, ani nevím, jestli jsem říkal ženě. Kdyby to prošvihla, já jí to pošlu na videu, tohleto. Kdyby to nezahlídla. No ne, tak já jsem se na to proto taky ptal, protože tak vy, když píšete ty knížky a točíte filmy a takový, tak vaše žena to všechno vidí, tak o tom mluvíte někdy, ne? Ano, my mluvíme, ona se tak, my mluvíme o té mé práci, o těch knížkách, o režii a tak dál, ale ona se nedívá na žádné pořady se mnou, aby se nestyděla. Takže... Jo, to znám, to znám. Ona, jako, ona vlastně mě má moc ráda, ale přece jenom se občas jako zastydí a já jsem taky rád, že se nedívá, protože prostě pak můžu být relativně přirozený, protože uspokojit moji ženu je těžký, prostě. Jak to, jaký smysl? No, když si takhle jako naběhnete, jako, tak to... Já vím, protože prostě je jako chytrá, má mě ráda, fandí mi a to je těžký jako vlastně nesklamat v tu chvíli. Ona to totiž jako nějak v sobě máme, že tancovali jsme někde kdysi tam na tohle. Ano. Víme, o co jde, no, ono je to jiný příběh. No, je to tak, na jiný úrovni. No, tak si odpočnete teď od všeho jiného tímhletím, ne? To je pravda. Já se pročistím, já jsem jako napsal jsem tu knížku pro moji Áju, protože ona mě o to moc prosila. To byla poslední věc, kterou jsem udělal předtím, než jsem začal trénovat. Aha. A teďka vím, že prostě začnu psát další knížku, až mě lidi vyhodějí. Jo? Takže je pravda, že bych byl rád, kdyby mě nevyhodili hned, protože pokud mě vyhodí, tak budu muset jít na dovolenou, protože manželka bude chtít se mnou strávit nějaký čas a to bych rád oddálil, ten moment. To je vidět, že jste zvyklý, že paní se na to nedívá. Na to. Ale je možný, že i někdo řekne, že to viděl tohle. A jako s ní chci být, já s ní chci. Ne, ale že někdo řekne, včera Patrik říkal, že by musel na dovolenou. Já vím, ale jako, no ano, tak. No. Jako vlastně, ať si, jako jo. Už zase blekotám, no. Už zase blekotám. No ne, tak samozřejmě já to chápu, já tomu rozumím. A druhá věc je, že to je čas vymezený na tancování teďko. A kdyby byl kratší, no tak se řekne, stejně si ten čas měl naplánovaný, jinak tak ho můžeš věnovat rodině, že jo? Přesně tak. Já bych rád, jako tančil bych rád jako dlouho, ještě jsem se nevyřádil. Jako zatím jsem nepřišel na žádný tanec, který mi jde, tak no čekám. Já jsem se chtěl zeptat, který vám tak zatím jde nejlíp podle pocitu? Nebo směřujete spíš... Čím pomalejší, tím lepší. Jo. Jo, čím pomalejší, tím lepší. Já mám ten pocit, no. A když se tam kroutí, já se kroutím bokama na jedna stranu líp, na druhou hůř. Tak, na levo asi hůř. To teď nevím. Proč na levo? No, jestli jste pravák. Jsem pravák. Ne, právě dobrý. Ne, napravo horší. Napravo horší, nalevo lepší. Nalevo lepší. Tohle to dokonce vypadalo spíš jako takový rehabilitační cvičení. Jo, to je pravda, že to jsme dělali. Ano, jo. To jsme dělali taky, ano. Že jste se tak jako protahovali, ne, a tak dále. Tak jako, aby člověk se jako protáhl celý. No. To je jasný. Ale tak my vám samozřejmě budeme držet palce. A tohle ta Andulka. Děkuju. Andula, ano. To jste psal pro tu dcerku. Jo. A co byla jako objednávka od dcerky? To je složitý. Moje dcera je hrozně náročná a je těžké ji uspokojit stejně jako moji ženu. A má velkou fantazii, takže a ona má ráda jenom barbínky a princezny, to mě hrozně nebaví a ona nemá ráda cokoliv, co má pindíka. Prostě má jej... Čím to může být? Nevím, ale prostě všechny kluci, to je špatný, jedině holčičky a já bych z toho sexistického prostředí se jako vymanil, jo, aby mě nebuzerovala sexisticky holčičím způsobem, tak jsem vymyslel Andulku, jako je to sice holka Andulka, ale strčil jsem ji do klece Anduláka a jsou tam dva a o tom zvířátku, to je, oni jsou Andulky hrozně jako takový chytrý a rádi jako lítají po bytě a tak a nesměl jsem jí to dávat číst, protože ona by mě zase buzerovala, ať tam napíšu ještě princeznu, nebo ať se stane tamto, toto a to by mě nebavilo, takže ona to ještě nečetla. Ona to nečetla ještě? Ne, protože to jako není to nic horšího, než nabídnout jí dárek, který si má nadiktovat. To je jako... Na kdy jí to dáte teda?
No tak zítra. Zítra. A když ne zítra, tak pozítří. Patrik Arto. Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Anežka Paloudová a Josef Dostál. Zlato tu máme proto, že Josef Dostál je zlatý olympijský vítěz. Ale Josef Dostál a Anežka Paloudová jsou pozoruhodná dvojice, protože oni jsou oba mnohonásobní mistři světa, mistři Evropy a mistři všeho. A Josef Dostál má dohromady 5 olympijských medailí, že jo? 5! Jako zátopek teda. No, asi jo, ale já jsem trošku zaskočený, protože jak jste tady vypálili ty konfety, no. Tak já jsem se strašně lék. Já taky, ale ono se to tady párkrát už stalo, tak zas tak hrozný to nebylo. Ale to se dělá jenom, když chodí vítězové. No, ale olympijský, jako... zlatý. Ale teď to nebylo tak hrozný. Když jsme byli v Českém domě, tak tam se slekl mnohem víc, když tam něco vypálili. Teď už se sleknul. A teď se startuje ten závod výstřelem taky, ne? No právě. Sleknete a jste možná tak dobré, že jako zaberete. No a teď tady nemám pádlo a loď, takže nemůžu vystartovat. Máte pádlo a loď, ale vy vlastně tahle ta poslední medaile, ta zlatá, tak pak máte 2 bronzové a 2 stříbrné, nebo jak to je? 1 stříbrnou a 3 bronzové. 3 bronzové. No a vy jste mistryně světa. Mnohonásob. Na divoké vodě jsem koukal. Ale na divoké vodě, ano. No to se mi zdá pěkný. Na čem závodíte? Na divoké vodě. Je to takový romantický. Na divoké. A jak se liší divoká voda od jako klidný? No vlastně ta divoká voda tam má takhle ty vlny a ta rovná je jenom takhle. No to vím, ale to opravdu tak je. Jo, to je takový to, jak je to hodně zvoněný skláně, že jo? Tak divoká voda... Takhle o vodě teď mluvit není moc dobrý, jako. Dobře, tak vodu vynecháme. No, budeme nějaký břehy, můžeme probrat a takový věci, ale teď nemůžeme mluvit moc o vodě, je to traumatizující. No, ale tak to byl ohromný úspěch. Já jsem se ale díval na ty výsledky a tam mám ohromný problém, jsem viděl, tam je vždycky kajak nebo kanoistika K1, K2, K3, K4, co to je? A tak... Ten náš sport se jmenuje rychlostní kanoistika, no, ale má pod sebou kajak i kánoj. Kajak i kánoj. Na kajaku jsem vyhrál já olympiádu a na kánoji Martin Fuchsa. Ano. V kánoji se klečí, no. V kajaku se sedí. Takže vlastně mám asi jako takový sedavý zaměstnání. Sedavý. No já tady sedím bez medaile pořád pryč. A vy? To je taky kajak. Je to taky kajak a teď už závodím taky na té klidné vodě. A vy jste byla taky na olympiádě, jste byla 15. že jo? Přesně tak. No ale, tak vy se znáte z toho vašeho sportu, tam jste se poznali, že jo? Prosím vás, a u vás jsem se dozvěděl, vy jste dneska se stala architektkou, že jo? No, architektkou jsem se stala už v červnu a dnes mi byl předán diplom. Dneska vám předají diplom. Takže vy jste architektka s červeným diplomem, prej, no, čili šprtka. To nejsem. Červený je ten gauč. A co vy studujete? Českou zemědělskou univerzitu, provozně ekonomickou fakultu. Provozně ekonomickou. První olympijskou medaili jste měl kdy? V 19. v roce 2012. 2012? To vypadá, že vy celý život si budete olympionsky závodit. No tak olympijsky. Snad ještě jedna, dvě olympiády by se povést mohly. Mohly. A vy jste se poznali teda u vody?
Je to tak? Jo. Já jsem s příchodem tady na vysokou školu se od té divoké vody dostala právě k rychlostní kanoistice. No a tam už jsme pak jezdili na stejné závody. Relativně rychle jsem se dostala do reprezentace, takže tam byly společné ty mezinárodní závody. Otok? No tak asi stěžejní okamžik byl, když jsme byli na benzínce, jeli jsme autobusem na závody a mělo se odjíždět v půl. Přišla poslední skupinka holek, 33 bylo. A já jako starý mazák už tam mezi nima, Neška jako malý pískle, tak říkám, no co je holky, kde jste, hlavně, že máš zmrzlinu. Jo. A Neška se jako podívá, říká, a co, hlavně, že ty máš taky. Jo. Takže se mi zalíbá, jak je drzá. Jak je drzá. No. No a prosím vás, tenhle dort, ten je pro vás, tak Aneško, nechcete ho rozkrojit? Teď hned tady? No. To ale bude trošku nudno, když teď rozkrojíme dort a bude tady ticho a budeme jenom jíst dort. Proč? Se pak vystihne. Ne, tak měli byste si vzít aspoň sousto na oslavu tady vašeho titulu, zároveň olympijský medaile. No a ty jsme ty medaile, my jsme totiž ještě po olympiádě, no, byli na mistrovství světa v Samarkandu, kde jsme s Aneškou v závodě v deblkajaku. Spolu jste jedno. Mixovým a vlastně přivezli jsme si... Zase jste vyhráli. Ne, byli jsme třetí. Tak tady mám takhle... No to je krásný, ne? Bronzový medaile. To je krásný. Já jsem tam měl ještě sám teda zlatou, ale to proti tý olympijský. Tak... Jo, to jste měl ještě tam zlatou? No. Jo. Ale jestli chcete... A ne, já mám pocit, že vy už to máte jako haraburdí trošku ty medaily. Že to je jako na sběrnu malinko pro vás. Jo, no. Ne, tak... Ono člověk si pamatuje ty krásné okamžiky z těch závodů a kdyby měl mít vystavenou každou medaili jako z těch závodů, tak oni jsou těžký, jsou poškrábaný některý, neúhledný, a tak se válí doma v poličce, no tak. No tak bodej, no tak ono, to slavný, to krásný si člověk stejně nosí v sobě, že jo. Patriku, dáte si taky dort? Jo, zkusím jo, to. Tak tady vám dám, prosím, pěkně tohle. No to je nádhera. To je konečně první, kdy nám taky dali něco pořádného k jídlu. No, počkejte, tady to trošku takhle uklidím, tak Aneško, zakrojte to. Uvidíme taky, jak vám to jde schválně. To jsem taky zvědavá. Taky jste zvědavá? Hmm. No, a vy asi vůbec nevaříte, ne? Vy furt parlujete. Tak Pepa vaří víc než já. Jo, vy jste vařivé. Já vlastně nevím, jestli vaří víc než já, protože já si většinou vařím oběd sama. A pak už sami nechce vařit nic doma. Takže Pepa je ten, kdo vaří doma většinou. A vy vaříte si rád takhle? Jo, tak když mám pro koho, tak jo. Tak jak vám můžu chodit? Jo. Krásně to děláte. Jo, děkuju. Krásně to děláte. To tady dlouho nikdo tak pěkně nedělal. To je vidět, že jste architektka. Tak. Dělá přesný štráfy. To je úplná stavba teďko. Stavba to byla předtím, teď je to trošku, teď je to trošku demolice už. No, teď je to taková řízená demolice, ale to krásně to děláte. No, měla by si to nacvičit, protože my se na jaře budeme brát, tak ať jí to pak jde hezky na svatbě. Slyšela jste Josefa teďko, jo? Slyšela jsem, ale tam to podle mě budeme krájet, takže budeme držet takhle ten nůž spolu každý jednou rukou a vůbec to nepůjde rozkrojit. Ne, já jsem si chtěl zeptat, jestli s tím souhlasíte, s tím, co říkám. Že se budeme, no tak už jsem mu na to kejvla, že už se brát budeme. Už jste zasnoubený, jo. A, tak jako ještě mám čas si to rozmyslet, ale ta svatba asi proběhne a až jako tam můžu říct, že třeba jako s tím svazkem nesouhlasím. Jo? To je roztomilej koncert. Nikde není povinně řečeno, že to musím odsouhlasit. Ne, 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 ne. To by mohla být svatba roku. Berete si zde přítomného? Ne, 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 ne. Máme 8 kousků, takhle to chceme, nebo je chceme ještě menší? Ne, to nám stačí 8 Dobře. Kousků. Bo potom po pořadu přijde vodovárka dojí to všechno. Nemusíme dát vodovárkovi taky. No? Nejde.
Nejde, ale jde to, jde no, to. No, ale bortí se to. Ne, jde to dobře, já to takhle podržím, no. No, vlastně se to bortí. Tak když je Josef vařivej, tak ať ukáže, jak by to on dělával. Ne. Ježišmarja, to jsou porce. To budeme žrát celou noc. Já jsem se ptala, jestli mám kraje dál. A to ještě porce tady zůstala. Takhle ty maliny, když vám zbydou, dejte mě tady třeba. Dobře, maliny tady. No, protože pak bude mít někdo míň malin, třeba tady míň malin, protože napadali sem do toho průsmyku. No tak počkejte, no, to tady od tady, tady, tady je to takový chudý na maliny, tady už bych se nehrabal. Josefe, ten talířek, prosím. Ano. No. A poslouchá hezky takhle. No. A co vy vaříte, Josefe, když si vaříte pro někoho? No, tak ráno vařím kaši, že jo? Jako tak. Sportovní. Jo, vy vaříte nějaký sportovní takový šroty. Nějaký sportovní melasu, takový ušrot, jako... No tak, já nevím, krupička, jestli je nějaká sportovní melasa, tak... Krupičovou kaši? No jasný. Ježišmar. Tak ráno k vám nepůjdu, a pak vaříte co? No. Jako, dneska jsme ráno dělali avokádový tousty. To je lepší. To bylo ráno? No ráno. Ráno, tak to je... To je... A co jsme dělali včera? No, měli jsme pstruha s bramborama. Bata? No tak to je dobrý, tak co vybnete s tou krupicovou kaši? Tak Patriku, já takhle nejdřív musíme dát listovi. Jo. Je, děkuji. A já jsem teda udělala děkuji. Pro jenom dva, tak já tam přijdem ještě musíte, jeden třetí. No, a tam jsou ty maliny, ale tady z toho. Dobře, tak to uděláme. Hromada. Patrika padne, spadne. Už je se, ať vám to nevystydne. Ano. Ježiš, vy se pokydáte. Krásný. Jako, že se pokydá, ne, já říkám, ne, že to je krásný, že se pokydá. Už. Já taky, jako kostýmerka bude šťastná. No teda ten je. No to jsou od předních cukrářů, to je jenom pro olympioniky. Jako. Tak to, to abych tu olympiádu vyhrával častěji. No za ten dort to stojí za to určitě. Tak jo, to je dort. Děkuji moc. Nandala jsem to tak fakt pěkně, ale pak to spadlo. To je, děkuji, děkuji. Tak Patriku, zlobte vás. Tak, já tohle uklidím teďko. A to je krásný, že se nás teďka bude koukat celý divadlo. Jak tady večeříme dort. Prosím, užijte to v restauraci, nemůžete zažít, že jíte jenom vy a oni koukají. Můžeme vám taky hodit. Je výborný, že jo? Jo. A vy musíte si nějak upravovat stravu na ten sport? No, dřív jsem to nedělal. A proto jsem taky asi nevyhrával. Jo. Tak takže... to je vysvětlení pro mě, no. Já jsem zatím bez medaile. My jsme měli už dost jako dobrých úspěchů v minulosti, ale pořád nám chyběla tady ta... Zlatá. Zlatá. No tak, tak chybí hodně lidem. Tak já ji ukážu. No ale tak s tím, kolik bylo těch medailí, tak jsme se s trenérem dohodli, že zkusíme udělat... Pojďte na ní. No, položte ji, nebojte se. No, takhle? Já si ji budu jíst při čísle, při jídle. No, já si budu číst při jídle. No a? No, dobrá, to ne. Já něco napsanýho, takhle. Ta byla zmysl. To je bronzová na tu se. Já jí zjednu, dobrý. Já jdu pro ní. To byla zlatá, ale to nevadí. To byla zlatá. A nějaká taková, jo, zlatoučka. Ale tahle ta, to je... No jo, Paříž. A tak my jsme se právě dohodli s trenérem, no, že bychom chtěli udělat všechno pro to, abych se připravil co nejlíp na tu následující olympiádu. Jo, tak jako... Jsme...
S cílem? S cílem. Mít ještě lepší výsledky. Ano. Prosím, madam. Děkuju. Jsem dobrý, ne? Děkuju. Prosím. No a takže děkuju. Při té přípravě? No tak jsme se domluvili tady se sestrou Anešky, která je nutriční terapeutka. A jestli teda můžu říct, že sedí i tady v první řadě dneska. Aha. Dobrý den. Momentík, jo. Co tomu říkáte? Tak ona to neochutnala ještě. To je nutriční bordel. Ne, tak promiňte, no takže jste se poradili. A ona s náma začala jít na soustředění a vařit nám. Jo, takhle. Takže nutriční terapeutka nám vařila. A já jsem se naučil jíst zdravě. A tím, že jsem se naučil jíst zdravě, tak jsem zhubnul. Aha. A měl jsem... No tak jako... Jaký posměváč si tady, nebo... No tak jako ten tuk šel sám dolů a tím, jak jsme hodně trénovali, tak jsem šel s tou váhou dolů. No a pak jsem byl lehčí a najednou jsem v té lodi měl třeba o 5 kg míň, než na té olympiádě předtím. Jo. A ono to by se jako ukázalo... Měl jste menší ponor, že jo? No. Už to nebyl ten Titanic jako předtím, ale... Už to nebyla ta žlutá ponorka, jak zpívají Beatles. A já jsem ne teda pod vodou a na vodě a ono to stačilo. Prostě mělo to význam. No, asi jo. No to určitě. Nebo no jako nebyla to asi jediná věc, která pomohla. Těch věcí jsme změnili víc. Třeba toho trenéra z té poslední olympiády. Taky. No, abyste změnili pár drobností. Trenéra, loď. Vlastně tréninky, no, tak jako docela dost věcí. Jo. No, ale tak dopadlo to dobře, no. Josef Dostál, Anežka Paloudová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Olga Matušková. Paní Olga Matušková je naším vzácným hostem o to víc, že její manžel Valdemar Matuška měl nedávno výročí, že jo? Ano. Tady se to oslavovalo v Česku. Nebo byla tady nějaká oslava, jsem zahlíd aspoň... Na televizi. Tutok. No. Pořady. No. No tak no. Valdemar Matuška je pojem, který jaksi tady žije pořád. To asi víte. To vím a jsem za to strašně vděčná všem našim přátelům a divákům, kteří ho dodnes v srdci nosí. Nosí a myslím, že ještě dlouho nosit budou, to jsem si vám dovolil. No. Děkuju. A tak paní Olgo, vy sem občas jezdíte, že jo, ze Spojených států. Vy jste odešli tenkrát 86, nebo? 86, ano. 86, to se pamatuju, že to byl takový šok tady, že Valdemar Matuška a Olga Blechová zůstali ve Spojených státech. No, to se mýlíte, to byl šok. Ona mrcha ho odtáhla. No to pak psali. No, pak, ano, pak dělali, on byl Čech a on by nikdy nejel. A to se pak jako svádělo, že ta žena to, a tak dále. A on to tak vůbec nebylo, že ne? Ne. On se rozhodl sám. A on už byl, jako bych řekl, z toho, já jsem totiž s ním poslouchal nedávno rozhovor z té doby, kdy se ho vyptávali, že v 53 bude jít na západ, není snadný. Jo. A z toho rozhovoru jsem vyposlouchal, že on už toho měl trošku dost všeho. Vlastně toho, že si na něj, že ho udávali nějaký diváci, co řekl na představení a podobně, no, že jo. To tak bylo, no. Bylo to, potom to začalo už tak být, že když se dělal nový program, tak nejdřív se musel předložit scénář. Ano. Jo. Pak nejdřív povolili téma, pak scénář. Ten scénář vyškrtali, tak potom museli slyšet před komisí jo, celý ten program. Pořád ten program. A tam zase vyškrtali všechno, co se jim nelíbilo. Během toho. Během toho. A pak bylo představení jako už před vybranýma lidma, ale ne, už jako to bylo před obecenstvem.
A tam, kdekoliv se lidi začali smát, tak to taky vyškrtali. Jo. Takže potom už z toho zbylo takový, jako říkal, no, tak co já tam mám říkat, tak si tam budu říkat, co chci. No nikdy sice si myslím, že nepřetáp to tak moc, ale oni si vždycky něco našli. No. Takže no našli a tam nějak zmiňoval tu větu, houby letos nezbírat, to no, byl Černobyl, no, že jo? No, to byl Černobyl, no. Který se tajil, co bylo nádherný, no, že ten stát vlastně tajil, že jsme všichni ozářený. No a říkali, no radioaktivita není žádná. No, no, ne, a za týden napsali, radioaktivita už klesá. Už klesá. Nejdřív byla žádná, pak klesá a bylo strašný hub, což je po každém ozáření. A lidi nevěděli, že jsou v podstatě ty houby ultrajedovatý nebo ultraradioaktivní. No a Valdemar Matuška řekl na jevišti někde, houby letos nezbírat a zase to byl Bengál, že? Zase to byl Bengál. To byl pořád nějaký Bengál, no, až no, potom skončil ten Bengál, že říkal, no tak přijeli jsme, můj brácha si vlastně v určitý době nechal vystavit vystěhovalecký pas, protože odešel už v 65. roce. Tak si o to požádal, dali mu vystěhovalecký pas, takže my jsme mohli legálně jezdit bez nějakých moc průtahů, jako za bratrem, který tam legálně žil. Jo, jo, jo. A takže to už pak bylo jednoduchý, no. A když jsme tam přijeli, tak protože asi 14 dní předtím dostal do schránky dopis, jenom papír, bez žádných razítek, nic. Valdo, už sem nejezdi, protože se na tebe chystají věci, které jsou horší než v roce v 60. letech. Opravdu? No. A takže, když jsme přijeli na Floridu, tak Valda nám jako říkal, co kdyby jsme už tam nejeli zpátky. Svolal rodinnou radu, což jsme byli my tři. Ano. No a všichni... Vy teda Valdemara syn malej, ne? Ano, ano. A teďka, protože Valdík si tam hrál s tím, bylo mu 9. 9 mu bylo, když jsme... Jo. Tak tam mluvil už s těma dětma a tohleto. A Valda říkal, no tak co, mně to je jedno, ty tam ale máš rodiče, tak to rozhodni. A to já už bych tam nejel. A Valdík říká, to budu taky tak hrozně mluvit česky, jako ty děti tady. No. A Valda se postavil a říkal, nebudeš. No. Takže mluví do dneska dobře česky. A překládá a chodí, píše překlady a tlumočí. Tak to je ohromný, že si uchoval ten jazyk. No, uchoval si, ale taky je to jednoduchý, že byl jedináček. Jo, jo, protože jo. Všichni, kdo mají už víc dětí, tak už to, to nezvládne. Tak nezvládnou, protože ty děti začnou mezi sebou tak mluvit. A my jsme tvrdošíně na něj mluvili česky, ne z důvodu, že teda jsme ho chtěli zachránit, ale z důvodu, že jsme anglicky neuměli ani slovo. A aby jsme mu tu angličtinu nekazili. Nekazili, no. Jo. No ale vy, když jste tam přijeli, tak ono taky pro pana Matušku to tam bylo dobrý, on trpěl na astma, že jo? Mm-hmm. A to prostředí na Floridě u moře pro něj bylo svým způsobem... Bylo mu tam líp. No. Hodně líp než tady, že jo? Nebo zejména v zimě tady a tak. Přestože lékaři předpovídali, že vlhko na astma je špatný, jo, tak jemu na Floridě bylo bezvadně, ale v Arizoně, kde je úplně sucho, ho, tak tam moc zpívat nemohl. Nemohl? No. Tak to bylo dobrý, no. Florida mu prospíval. No, ale já pamatuju, že jste měli hned turné po krajanech, že a tak dále, a mělo to úspěch a americký Češi a český Američani ho rádi viděli. A ty jako staročeši, kteří ho neznali, že jo? Ano. Kteří tam byli už teda z toho 30, říkal, tak tady se podívám a tady jste všichni, kdo jste utekli v roce 35, 45, 50, ne, 38, 48, 58 a 68. No. Takže vlastně celé moje obecenstvo uteklo do Ameriky. No, tak ono něco na tom bylo, že? No, a on si rád povídal s lidma, takový ty staročeši, který neznali, to je ten jeho způsob a jak ho lidi mají rádi, tak přišla a říkala, pan Matuška, vy vypadáte, jak když se všema těma lidma znáte. A on říkal, já je taky všechny znám osobně. Jo, jo. A vy jste se poznali, protože vy jste taky zpívala,
myslím předtím, než jste zpívali spolu, že jo? Tak jste taky zpívala, vy jste naspívávala nějaký vokály na desku my nebo na písničku? My jsme byli původně u Jirky Popra jako trio Krystalky existovalo. Jo. A pak on nám dal ještě jeho dceru, takže jsme byli čtyři. Ano. Ale v jeho programu jsme jezdili po východním Německu a tam jsme nedělali žádný vokály, jenom svoje vystoupení. Pět písniček. No a pak jsme skončili v tom, tak jsme zůstali jenom s Irenou jako duo. Aha. Irena a Olga. A Karel Svoboda nás přizval ke zpívání s Vaškem Neckářem. Tím, jako my jsme... Vůbec nás Valda nedostal do rokoka, přestože já ho znala už od svých 14 let. Vy jste to znala přes bratra nebo přes ho, že jo? No. On dělal v Liberci brácha. Zvukaře na LVT, všechno se odehrálo na LVT. Liberecké výstavní trhy. No a když jsem přišla do zoologické, kde to byl můj druhý domov, v zoologické zahradě, a já přišla do zoologické a říká, paní pokladní mi říká, Bleško, všichni byli úplně vyvaleni. A říká, víš, kdo tady byl? Já říkám, nevím. A ona říká, no Valdemar Matuška. A jsem říkala, kdo to je? A ona říká, no ten slavný zpěvák z Prahy zpívá na LVT. Já jsem říkala, A přijdu domů a ptám se, Tondo, co je Valdemar Matuška tady zpívá? No, co to je? Kdo to je? Kdo to je? Co zpívá? A on říkal, tak přijď, já tě představím. No. A tím od té doby ho znám a Valda byl milovník zvířat. Ano. A on, když já jsem mu říkala, on říkal, proč, kde ses o mě dověděla? Já jsem říkala, no v zoologické zahradě. A on říkal, tam ale já bych rád zašel. Takže tam byl potom poprask, že on šel se mnou do té zoologické zahrady, no. Tak to bylo úžasný, no a potom jsme teda se sešli v tom rokoku, no a pak to nějak pozvolna. A pak jste zpívali s KTO a tak dále. No, pak jsme tři ty právě, proto jsem ráda, že mě kluci pozvali. Oni vás pozvali jako na výročí KTO, že od kapela? KTO má 60 let kapely. Ano. No, nějaký už teda mezi náma nejsou, to se na nás dívají z obláčku, ale 60 let mají a my jsme s Valdou s nima s malou přestávkou dělali 35 let. Já vím, no. Což je v kapelách úplně... Ano, nebývalý. Nebývalý. Každý už sedí pak u jiného stolu a my jsme se dávali vždycky všichni u jednoho stolu a furt spolu. A... Takže jsem moc ráda, opravdu ten Valda žije, no. Žije díky vám, no. Ale počkejte, ale vy jste přijela taky, protože taky s nima budete ještě vystupovat, máme, jo? Ano, máme tady, pozvali mě, protože budeme ještě hrát teďka v Plzni, v Plzni, já nevím, kde všude, napovídejte mi někdo, kdo budeme hrát. No někde prostě, nebo máte několik vystoupení? No, máme asi pět vystoupení. Jo. V Kolíně, to je Valdíkovo rodiště, ne ano. Nad Rýnem, nad Labem. Nad Labem, no. Ano. Tak v Kolíně, v Plzni, ještě někdo někde. Jo. A hlavně budeme hrát 27. teďka v Lucerně. Jo. Tak jsem říkala, no kluci, to jste si vzali hezký kousek, jako Dernieru, že bych chtěla zpívat v poloprázdný Lucerně, to ne. Oni říkali, neboj se, Valda žije a my to roztočíme, a tak myslím, že to bude dobrý. No. To bude krásný. Tak přijďte, no. Olga Matušková. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.